Čosti lidi. My teda jdeme hrát Minecraft, takže si ho zapneme. My jsme chtěli, tak si dáme my school, nebo high school. Teď je tak, no. Teď jsou to, koukám na policie v akci. Tak jo, jdeme hrát. Takže jsme tady v nějakým bytu. Dobré. Tak. Ale to, co má plná kartu, to já musím udělat podle měsíce. To, co má plná kartu, to já nemůžu dát do jednoho měsíce. Ke konci. Takže my vám, já ti vám něco ukážu. Ale já to můžu dát jednotlivě ke konci měsíci. Že tu fakturu vám ukážu zvlášť. No a laptop je na 30. Potichu může být na chvíli. Je, pane. Já nečekám, že po té rekonstrukci až to uděláme, že přijde kontrola. To je na hodně teda spolu do toho? Ne. Tak, já jsem stejný. Hned rychle do komentářů napište, co bych si měl. Buď skeletona, nějaký.